nebudeme vzpomínat na to, jak Magor umřel, ale na to, jak žil, jak uměl žít. Přátelé, dáš na mě poprosit, aby vás tady slavnosti uvítal, což tímto činím. Setkali jsme se samozřejmě tady, podměrčí rok tomu, co odešel Ivan Martinírus. Je to dodnes pro mě a asi také pro vás strašná ztráta. Vlastně každý týden aspoň jednou zažiju, že mi chybí. Už nemůžu se s tím setkat a dám, nemohu si dát pivo a nemohu poslouchat. Vy to kom obyčejný člověk, vám, já přátel, to nemusím vyprávat. Ale asi by byl dojatý, kdyby viděl, kolik se lidí tady na jeho počet shromáždilo, a potom by nám asi pořádně vynadal všem tady. Tak si to představuju. Ale myslím, že bychom opravdu neměli ho nechat zapomenout. A jednoho z mála českých hrdinů vždy jeden připomenout. A mimo toho byl opravdu úžasný básník. Já jsem si teď zase koupil nějaký svazeček, četl jsem to. Je to po každé radost, když ho člověk může číst. Tak teď si zaspomínejme, užijeme si ty jeho fotky i s tím vestem kroboukem, co tady je, a s pomocí boží se tam nahoře s ním setkáme. Doufám, že už tam, pane Václave, si několik pětů dál. Přeji dobrý večer. Na Borkě, na posmetku u nás ve Zlíně předloni. A tam jsem ho vlastně poznal poprvé. Za to, že teda můžu stydět, ale fakta. Takže byl to úžasný večer, bylo to v galerii a možná, že bych to ani neměl říkat, ale bylo to takové typické, protože když vystoupil na podium, tak říkal, a kde je Slivovice? Takže vyprávěl, úžasně zpíval a pak jsme se tak dívali po očku, jak mu pomaličku ta hladina to ze Slivovice klesala, ale byl absolutně fit, byl v pořádku a byl úžasný. Recitoval z paměti a to byl vlastně moje první bohužel poslední setkání. Tak já dávám stávku slovo Jiřině. Já myslím, že všechno podstatné o Martinovi Jiroucovi bylo řečeno, jak tedy z prvního řečníka, tak tedy tady od Měška Zikmunda, a tak snad můžeme se začít bavit. Byl to pan chlap, tak buďme mu vděční, že nám dal tuto příležitost k našemu setkání. Takže chvilka poezie. Chvilka poezie z Magora. Ať se mi nikdo nediví, že budu jurodivý. Vyhovuje si ohambín, aby vypadala pěkně. Vůbec nehambí za to se, co je zač. Vyhovuje si pekáč, slangový výraz pro pundu. A s pundou jsou něžnou, jak prdelka dětská, neví, co si s ní si počít a co je zač. Odhání od sebe mouchy a milence, milence i moucha. Co je zač? To je ta bledá dívka, nešťastná. Včera kundu si vyholila a dneska buržoázním železem po lítkách chlouky něžně své krásně hubí. Kdybych měl tolik životu jako hrady Kaliostro,
tam bych vám zahulit daleko víc. Odjel bych všemi branami v lesklém rouchu se spřežením 6 lesklých ďáblů. Měla by začínala lehce pěnit, okouni by ztráceli šupiny, Lenin by vstek mrdal na děždu krupskou. A střelec na šachovnici by se bystře rozhlížel. Jiří Černego, za ruce z ďábla si držel, blbe, vykouří si ho sám. S ďáblem se nechal fotografovat, blbe, sám se má vykouřit. Všechny chlupy na svým chlupatým ptáku si vykouřit. Jiří, co pak si nemohl prcat kozy? Sám bych ti podržel, kundu. Co pak bys nemohl vybírat hnízda ptačí? Vybíjet vajíčka, chovat si jako kuna. Jako tchoř, kdyby se schoval Jiří. Jako smraďoch, jako vejco žrout. Radši podsas měl smít v ruce, než je obraz. Jiří, já, Magor, s tebou vykonil si podsas. A šrál ten bílek, smažený jako vajíčka. Jiří, než toho hajzla. Tango k narozeninám Olgy Havlové. Když tancuju tenhle tanec, stává se ze mne kanec. Tady se svaté Cecílie na nebi andílci. Opravdu se ti líbí, jak hrajou plastici. Za to, jak krásně hrajou, za jejich fašie. Pán Bůh je zvláštní bramou, do nebe fašuje. Modlitba pomůže jistě mně, ale ne vám. Bůh má s váma své zámysly. Koukám na to jako čurák. Tak už můžeme nějakou muziku. V roce 77 byl Václava Havla na Hrádečku třetí festival druhé kultury a tam si Magor veřejně zaspíval tam za vodou v Rákosí, tehdy s Marií Benetkovou. Já mám jinou nahrávku, Dáša mi to poručila, abych ji sehnal, tak jsem ji sehnal. Měla tady mít jako dalšího hosta Evu Pilarovou, ta je ale nějaká indisponovaná, Dáša to vysvětlí. Eva Pilarová se vám všem velice omlouvá, volala mi dneska odpoledne jako okolo 16:00 a takřka nemohla mluvit, jenom sípala, do poslední chvíle doufala, dávala si zábaly, že to zvládne, ale bohužel. Takže vás všichni moc pozdravuje a slibuje, že to vynahradíme, uděláme náhradní představení, až se Eva Pilarová uzdraví. Takže místo toho vám tady Čuňas promítne duet Eva Pilarová, Ivan Martin Jirous. Jak to se mi záleží,
stačilo. Já se tím pozdravím, ale abyste neměla příliš. Thank you.
povede ještě na dohromady akci předvánoční Underground. Tak se na vás všichni těšíme a děkujeme tady šéfce klubu Lídě a děkuji taky další Lídě Bolonské, která mi pomohla s plakátkama a spousta lidí dobrých, které mi pomohly. Děkuji.